Středočeským hejtmanem se v úterý 20. listopadu roku 2012 stal senátor a příbramský starosta dr. Josef Řihák. V jeho prvním rozhovoru v roli hejtmana nám sdělil svoje dojmy krátce po zvolení a jaké má priority ve svém úřadu. Tak já si myslím, že je to skvělý, zastupitelstvo probíhalo důstojně, v pohodě a já si myslím, že nám to tady 4 roky bude. Ty priority jsou dané naším volebním programem a budou dané naším programem prohlášení, který uděláme. Moje priority je dobré hospodaření, to znamená nezadlužovat Středočeský kraj, zastavit zadlužování a samozřejmě pak je to zdravotnictví, sociální péče, to, co jsme slíbili občanům, to znamená, že budeme proplácet zdravotní poplatky a že budeme přispívat na jízdné, na školní jízdné. Kdo vás zastoupí v Příbramského starosty? Vím, kdo mě zastoupí v Příbrami jako starosta, ale nezveřejnil. Já ho musím zveřejnit nejdřív v sociální demokracii, svým koaličním partnerům z ODS a pak teprve zástupcům tisku. Že se tam ODS tady chtěla tajnou volbu, už jste nepřistoupili, neumožnili jim hlasovat tajně. Pokud já vím, tak od roku 2000, kdy jsem byl v krajském zastupitelstvu první 2 volební období, tak si nepamatuju, že by kdy byl volen hejtman tajnou volbou. Dvakrát byl volen pan inženýr Bendl z ODS a nikdy nebyl volen tajnou volbou, takže já si myslím, že se stalo tradicí, že hejtman je volen aklamačně. Chci se tam, jestli zvažujete nějaká personální opatření teď aktuálně, pokud je třeba i o krajské organizace, hovoří se tady o GASKu a dalších organizacích. Já když jsem přišel v roce 2006 starostovat na město a stal jsem se starostou, tak si nepamatuju o žádných personálních změnách, které bychom ve městě Příbrami dělali a to se nám osvědčilo. Já si myslím, že nejdřív se člověk musí seznámit s chodem úřadů a pak se můžeme bavit o některých personálních změnách, ale na druhou stranu, čím méně hejtman zasahuje do chodu úřadů, tak je to lepší. Je potřeba si uvědomit, že úřad pod sebou má ředitelů úřadu. Tak jako ve městě tajemník, to znamená, že personální otázky jsou věcí ředitele úřadu, tak jako třeba v městě Příbram paní tajemnice, paní Jirky Novákový a já jsem jí do těchto věcí nikdy nezasahoval a myslím si, že 6 let ukázalo, že je dobře, pokud politická struktura nezasahuje tolik do té úřednické struktury. Já bych se chtěl zeptat, jak jste se cítil nový funkci, když jste řídil krajské zastupitelstvo proti tomu příbramskému? A já si myslím, že když se do toho dáte, je to úplně jedno, co řídíte, ty zastupitele. Dneska si myslím, že se chovali nesmírně korektně, to musím uznat. Ono spíš jde o ten začátek, pak si zvyknete. Ale já opravdu včera jsem přemýšlel, co dneska tady moudrého řeknu a vzpomněl jsem si na to, jak to bylo před 12 lety, jak když jsem seděl tamhle vlevo na začátku v první řadě jsem seděl já a jak jsem tenkrát hejtmanovi Bendlovi záviděl, jak jsem si říkal, no někdy dosáhnout takový vysoký funkce, prostě být hejtmanem je obrovská zodpovědnost a myslím si, že uvidím, jak se jí chopím. Myslím si, že zkušenosti mám, že koalice budeme dobrá a že to hospodaření nějakým způsobem, protože všechno se odvíjí od hospodaření jako ve městě Příbrami, že uděláme a víte, že v Příbrami hospodaříme dobře, i když v jiné koalici. Pane hejtmane, my vám přejeme hodně úspěchů. Já také, hezký den vám všem.